Tak chlapci, jak vám to jde jako hospodským? Tak se vám daří? Já si myslím, že zatím dobrý. Samozřejmě, že ten začátek byl takový hubenější, ale už jsme se rozjeli a každá ta hospoda, každý ty hospodě to vezme minimálně ten rok, než se pořádně rozjede, ale na to, že jsme v tomhletom biznisu opravdu jako zelenáči, tak si myslím, že se musíme pochválit teda. Byla to velká neznámá, ale tato myšlenka byla tady kolegy, ten s tím přišel, já jsem vlastně k tomu přišel jak slepej k houslim a já jsem se jenom přidal a mě ta myšlenka se hrozně líbila a samozřejmě, že jsme chodili rozdávat radost do jiných hospod, tak jsme si říkali, proč si neudělat vlastní a hlavně ta myšlenka byla taková, že oba dva máme rádi pivo, ale hodně těch hospod nemá až tak kvalitní a dobrý jídlo. My jsme vlastně ta myšlenka byla tohleto dát pod jednu střechu, což si myslím, že se nám opravdu povedlo. Máme vynikajícího kuchaře, který vlastně dokonce vyhrál Masterchef, takže ten nám to tam celý zaštítil. A jak říkám, nebudem se jenom tady plácat po zádech, ty začátky byly takový taky neúplně parádní a jsme se tam trošku hledali, ale musím říct, že teď se nám to rozjelo a to jako klobouk dolů, protože nejsme v tomhletom biznise kovaný, takže jsme si to chtěli udělat vlastně podle toho, jak my jsme to cítili a myslím si, že hodně kamarádů našich a hodně hospodských čekalo, že si namlátíme hubu a tak jsme jim trošku vypálili rybník. No. Abyste si nenamlátili hubu navzájem, jako neriskujete kamarádství vaše? Ne, to ne, to si myslím, že vůbec není jako nějak na pořadu dne, protože s Petrem se známe od nějakých 14 let, takže známe se strašně dlouho a já říkám jednu věc, nebo jsem to říkal, že do tohohle z toho dobrodružství bych se nepustil s nikým jiným než s ním a my máme na věci víceméně pořád stejný názor i na ty hokejový, na ty mimo hokej, co se tý hospody týče, tak na to máme stejný názor a jede to takhle, samozřejmě, že se o nějaké věci můžeme dohadovat, ale vždycky padne nějaký stejný rozhodnutí, takže zatím jsme nezavřeli, zatím jedeme rád. Zatím mě poslouchá. Jo. Ale Petr se chtěl zeptat, jestli tam máte Starobrno. No to máme, to je na pořadu dne teď. To máme většinou nabídce, když chceme zavřít. Jako. A já mám jako radost, že se daří, kuci, že se vám daří, ale už nepřijdeš. Ohodnotíme to, až přijdu já. Dobře. A ty piješ Starobrno, to bych od nás. Jasně, ale víš co, já mám radost z toho, že i třeba kuci tomu pomáhají jakoby konkurence a valí to a teď ty hospodští se o to starají, i ty menší pivovary a je úplně, hele, já jsem takový jako v tomhle, že dokážu ocenit to, že pivo se musí umět dobře načepovat, že jo, čepuje se nebo točí? Čepuje. Čepuje. Čepuje, pardon, točí se to. Točí se jo. A umytá sklínka, studená sklínka, vymít to dobře a když vidím, že se ten hospodský o to stará a mě to pivo prostě chutná, já jsem v tom takový, že mě je to jedno, jaký to má název, ale samozřejmě asi se nebudem, a plzeňský pivo je nejlepší asi, to asi musíme udělat reklamu trošku, no. No nevím, jestli musíme. Nemusíme, no. Nicméně, když je tady téma hospody, tak už jsme to tady asi vyřešili, ne? Že Jarda Veselý je trenér vytažený z hospody. Podle tebe. To bylo ty. Řešili jsme to tady takhle. Když sám říkal, že šel ve dvě ráno, tak on ještě dneska byl vole v hospodě. Jo. Ne, jako klobouček. Já jsem to jako říkal, takový jako švejkovský typ a za něho podívej, on je takový, ale já myslím, že se neurazil a my jsme si už podali ruku. Držky mě nedal, takže je to v pohodě. A já jsem rád za Bohemku, že přišel tenhle pán do naší ligy. A i ty rozhovory se mě líbí, že takový otcovský k tomu fotbalu, já to mám rád, i ty přístupy. Mně prostě chybí Peťa Rada. Já bych řekl, objektivní bych řekl. Jo, víš, je soudný. Že říkáš věci tak, jak opravdu jsou, to se mi líbí. No jasně, tak to prostě. Láďo, ty zavítáš na střídačku někdy? Já jsem byl jsem několik na střídačce a musím říct, že prostě máme zařazení do těch hospod, gastrohospod, že to není jenom o pivu, a je to i o jídle. A to je jako, to jsou hospody, kam já už jenom hledám takový typy hospod, že tam, kde sice mají třeba dobrý pivo a nejedí, jak už tam nechodím, protože já mám jako strašně rád jídlo, takže mám zařazený do tého typu té hospody. Pro mě už se ta doba posunula, už nejde dělat jenom to pivo, ale chce tam mít i dobré jídlo a to kuci mají. Tak ale že se jako lámali hlavu s tím názvem, to se mi jako na něj líbí, že jsou to chytří hokejisti. A
Něco proti tomu máš? No tak já na střídačku nesmím, že mám trauma ze Slavie, vole. Ale jako... A ten název, koho to napadlo? No to napadlo... Moji manželku. Petrou manželku, no. Zase za vším hledé babu, vole. Co to je jasný. Čeršila fám, no, jak se říká, no. Že? Čeršila fám. Já nevím, co to je širšila, vole. No, myslím, šeršila fam je za vším hledej... Ženu. Šeršila fam. Ale... To je francouzský, Petře. Je to francouzský? No. Jo. Jo, no, tak já teď přemýšlím, co... Ne, nemusíš k tomu nic říkat, ale... Co teď? Na střídačku. Ale možná, že lepší, než tam mít ty dresy, puky, hokejky, že tam jste vždycky vy dva osobně, že jo? To je nejlepší asi. Tak vždycky asi náruče tam chodí. No, jo, jsme tam často, samozřejmě, když máme chuť na pivo, nebo tak jdeme samozřejmě tam, dáme si, protože víme, jako jdem k sobě, že jo, samozřejmě, jak si dáme pivo, někdy si dáme nějaký jídlo, nebo... A platíte, jako? Ne. A počkej, ze začátku jo. Ze začátku jsme platili, no jak jsme říkali, nechceme si to dělat bordel, jako jak jsme normálně platili, ale pak jsme říkali, že to vlastně koupujeme dvakrát, že jo, protože koupíš ty suroviny všechny. Ty ne, já jsem myslel, že jste platili ze začátku a pak jste si uvědomili, ty budete vlastně naše. Proto nám to nešlo. Tak je to naše, nebo to není naše? Je to naše, nebo ne. Ale možná se Petr zároveň chtěl zeptat, jestli on by taky jako musel platit. Ne, tak on nezaplatí. Petře nemusel. No, rád podpořím Kuky. Tohle já bacha. Je to na nás. Na jídlo a pití. Tiki taka zadarmo. Všichni. Já bych nechtěl. O, počkej to. Hele, už se hlásí Milan. Ne, Milan už se hlásí. V pořádku. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.